Uh, máte čas? Jestli máte čas, tak já vám povím nějakou anekdotu. Já jsem četl o anekdotách, že všechny vznikly vlastně ze tří anekdot. To tím, že se k ním něco přidalo nebo něco z nich ubralo, že se použilo aplikace, hyperboli, anebo jiných prostředků, pokud světili tedy účel, že ano. A účelem anekdot je, co no, obohatit život takovou špetkou humoru. A nebo přehrštlí škodolibosti, když chcete, podle toho, kdo vypráví a o kom. No a nejlepší způsob, jak zachovat anekdotu, je nahrát ji na gramofonovou desku, i když to třeba někomu připomíná pokrm v konzervě. No, tak konzervy jsou dobré, to víme, ale sebelepší lepší konzerva má, má prostě takovou, no, konzervovou chuť. Postrádáme Uh, u ní tu osobnost kuchařobu vůni kuchyně, vedro nad a cinkání nádobí. Ale přece zase je lepší konzerva, když má člověk hlad, než si jenom číst o jídle. A proto si myslím, že anekdota v konzervě, tedy na desce, je pořád lepší, než anekdota v kníze napsaná, i když třeba krasopisně. A mohl začít. Tedy... <kly> V Praze, v Dušní ulici je chrám Svatého Ducha, naproti němu přes ulici je synagoga, a neboli templ. A dávno před první světovou válkou se ty dvě budovy dívaly jedna na druhou stejně jako dnes. Jenže tenkrát před synagogou sedí na židli kdo? No, šámez. Šámez sedí na židli. A čte co? Prágr tak blad čte. No a najednou je poledne a zvoní zvony, kde? No, u Svatého Ducha zvoní zvony a děti jdou ze školy. A jde taky takový malý chlapeček, na zádičkách má školní brašničku, kráčí kolem šámesa a pozdraví. Pochválen buď pan Ježíš Kristus. Šámes posune brýle na špičku nosu, mrkne přes ně na kruka a ukáže přes ulici a praví naproti. No tak jsem začal židovskou anekdotou, no. A náhodou, já je mám rád, protože já si myslím, že židovské anekdoty patří mezi ty nejvtipnější. No tak vám řeknu další, jo? Pan Kon spí jako Dudek. No a proč by neměl spát jako Dudek, když obchod mu jde dobře? zdraví mu slouží. A paní Konová je v Karlových varech v hotelu Pup. Najednou cr, zvonek. Pan Kon se probudí a posadí se na posteli. Cr, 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 zvonek. Pan Kon rozsvítí. Veme si pan a jde otevřít. Kdo je to? Telegram. Pan končíme telegram, vrátí se do ložnice, usedne na pelest postele, opatrně odlepí nálepku, rozloží telegram, nasadí brejle a čte. Vaše paní náhle zemřela. Stop. Zatelegrafujte obratem dispozice stran pohřbu. Stop. Hotel Pup Karlovy Vary. Pan Kohn složí telegram. Pečlivě ho zalepí nálepkou. Vyklouzne ze županu rovnou do na zásne. A pak za chvilku do tmy pan Kohn vzdychne. To bude ráno leknutí. To je zajímavé, že v mnohých židovských anekdotách umrtní lože, pohřeb, a okolnosti spojené se smrtí v rodině jsou běžné. A přece tyto anekdoty nejsou morbídní, nepatří do takzvaného černého humoru. Oni totiž chápou smrt jako, jako neoddělitelnou část člověčího údělu. A EO IPSO jí dávají kredit komičnosti. Za určitých předpokladů ovšem. Oni se nesmějí smrti. Oni se smějí lidem, živým lidem kolem ní. Tak to máte jako s paní Sárou Ginsburgovou v Budapeštu, ne? Vyrovnaná, smířená, leží na lůžku, u kterého na židli sedí její starý manžel, který tiše pozoruje. Najednou se Sára ozve a povídá. Ginsburgu, já bych ráda věděla, jestli mě splníš moje poslední přání. Hmm, že se ptáš, povídá Ginsburg. Ty přece víš, že poslední přání ti vždycky rád splním. Co by to mělo být? já bych... Já bych nechtěla, aby si mě pochoval tady v Budapeštu. Já jsem se narodila na Moravě a já bych chtěla být na Moravě pochovaná. Sára povídá pan Ginsburg po chvilce. Holka, ti něco povím. Já tě dám pochovat tady v Budapeštu. Ale kdybych měl vidět, že jsi tady nespokojená, tak tě dám převést na Moravu. Ovšem to není jenom tedy, abych tak řekl, výsadou židovských anekdot ukazovat komičnost člověka při událostech v podstatě tragických. Já znám jednu skotskou, podobnou o dvou skotech. Je jmenovali se McIntosh a ten druhý Maguire. A každou neděli dopoledne hráli spolu golf. Od nepaměti, leta a leta. No a byla zase neděle, jako když ji je sluníčko, jasno. McIntosh a Maguire jsou na golfovém hříšti, tedy kortu, jak se říká. Kluky nosí golfové hole. A je teďka zrovna řada na Macintoshovi. Míček má výhodně umístěný, vybere si hůl, postaví se k míčku, přiloží hůl, zaměří zkušeným okem vzdálenost a rozmáchne se. Všecky svaly jako tekivy. Hůl vysoko nad hlavou, jen švihnout, jen švihnout, jenže... Jenže v té chvíli a po nedaleké cestě drkotá furgón a za ním kráčí hlouček pozůstalých. Mekintoš povolí napjaté svaly, pomalu spustí hůl, opře se o ní sejme čepici a sklopí hlavu v zadumání. Počkalaš, pohřeb přešel. Pak nasadil čepici, zaměřil, rozmáchl se a vší silou už Bych. Odpadil míček a hodil klukovi hůl, a kráčel za míčkem. Jeho přítel McGuire kráčí podle něho. Na noc zastaví a povídá. McIntosh, léta letoucí, s váma hraju golf, protože vím, že jste slušný, poctivý a mravný muž. Že jste však takhle schopen potlačit sportovní vášeň, že se umíte ovládnout ve vrcholném okamžiku hry, abyste vzdal poslední poctu zemřelému to, upřímně řečeno, to jsem netušil. Dojmul jste mě a velice si vás za to vážím. Děkuji vám, povídá Mekintos. Nesmí to všem zapomenout, že po třicet let mi byla dobrou a věrnou manželkou. No a teďka v rychlosti, v rychlosti jednu americkou hádanku. Víte, co to jsou takzvané smíšené pocity? tedy takzvané smíšené pocity, má člověk, jehož stará tchýně v jeho novém automobilu se zřítila do propasti. Mluví o židovských moudrých anekdotách, musím vzpomenout Karla Poláčka, který byl úplná pokladnice takových. A nemenším expertem býval takzvaný zuživý reportér Egon Erwin Kish. A ten jednou vyprávěl, jak jeden goj požádal slavného rabína, aby mu vysvětlil, co to je Talmud. Obávám se, vzásný pane, povídá rabín. Obávám se, že to nikam nepovede. Víte, goj, goj tedy, tedy člověk ne od naší víry, goj nikdy nemůže pochopit, co to Talmud je. No ale goj se nedal přesvědčit a trval na svém. Hmm? tak dobrá, povídá slavný rabín. Umíte si představit dům, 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 který má všechny dveře zamčené, všechna okna zavedněná, dům úplně nepřístupný? Goj tvrdil, že si to umí představit. Dobrá, dobrá. No a teďka, podívejte. Do toho zavřeného domu se chtějí dostat dva muži. Můžou se tam dostat? No, no. No nemůžou. Můžou, můžou. Komínem. Vylezou na střechu, spustí se do domu komínem a teď pozor. Jeden z těch mužů se umazal, odsazí, ale ten druhý se neumazal vůbec. Který z těch dvou se teďka půjde do koupelny umejt? No tak co, kdo? No samozřejmě, ten, no ten umazaný, povídá Goj. Haha, ha. ne, naopak, ten umazaný, podívej, podívej. Když vlezli komínem do domu, jo, a podívali si jeden na druhý, on co viděli. Ten umazaný vidí, že ten druhý se neumazal a z toho usoudili, že on sám se taky neumazal. Kdežto to ten neumazaný vidí umazanýho, ne? A má za to, že se taky umazal. No a kde se umí. Chápete to? No ano, chápu. Ovšem. No ano, no to je logické. <laughs> teď rozumím, co to je Talmud. Prdlaj, srozumíte. Jenom hloupý goj může věřit, že když dva chlapi lezou komínem, jenom jeden z nich se umaže. Tale v Katovicích byl jiný rabín a k tomu právě jednou k večeru přišel neznámý pán a představil se, že je inkasista a že má u sebe 20 tisíc zlotých a že prý by v hotelu celou noc oka nezamouřil strachem o peníze a jestli by jako rabín mohl mu ty peníze přes noc nechat u sebe. Hm, to není málo peněz, uvažuje rabín. Na to budou zapotřeby svědci, kdyby se něco nedej pámbu se mnou stalo, aby oni, aby, aby oni byli krytej. Tak poslal služku, aby přivedla Mankovice a Koplovice. Mankovic a Koplovic přišli, rabin v jejich přítomnosti přepočítal 20 tisíc zlotých a uložil je do sejfu. Inkasista odešel do hotelu a spal celou noc bez starosti. Pěkně vyspalý ráno, se nasnídal, no a jde k rabinovi pro peníze. Zazvoní u dveří. Vykoukne služka a jako by ho neznala. Co pak si přejete? Já bych chtěl mluvit s rabínem. No, já se zeptám, jestli je doma. No, za chvilku je tady rabin. A jako by ho neznal. Co by si přejou? Dvacet tisíc zlotých, co jsem si u vás koval. Ha, no, to by mohl říct každý. Mají na to svědky? No, sám jste pro ně poslal přeci. Mankovic a Koplovic tady byli a dosvědčejí to. No, hm? jdi pro ně, povídá rabin služce. A oni jdou dál, a sednou si. No, za chvíli se dveře rozlétly a udýchaný Mankovic se ptá, co se děje tak časně po ránu. No, rabin mu to vysvětlil, že ten pán tvrdí, že on byl přitom, když... No, to je nesmysl, povídá Mankovic. No, to je nesmysl, je to, je, to, je, je to deset minut, co jsem se autem vrátil z Varšavy. Celou noc jsme jeli, ještě jsem plný prachu. Jak jsem to mohl být? Co já mám co dokazovat? A už se řídí Koplovic. A co to pro za obtěžování? Teď zrovna ho pustili z nemocnice. Hele, tadyhle, no a tadyhle má jizvu ještě po slepým střevu. Toho pána v životě neviděl. A že se rabi nestydí takhle obtěžovat rekonvalescenta. Když odešli, inkasista se tiše rozplakal. Rabín odemkl sejf, vyjmul 20 tisíc zlotých a položil je před inkasistu ten chvilku zírá na peníze a pak povídá um Gottes viln rebe. Co to všecko bylo? Zlej sen? To jenom, aby viděli, mezi jakou pakáží já tady musím dělat rabína. Tak si představte, že kolem stolu sedí rabínové a v čele sedí wunderbe, zázračný rabín. A klérujou, my říkáme Dumaj. A Dumaj, no, mm, Talmudu o životě a tak. A je ticho a najednou ten uh, Wunderbe, ten zázračný rabín, povídá, hum, hum, hum. život je jako řetězový most. No všichni jste, no, co, co říkal? Co to říkal Wunderbe? Život, jako řetězavý, život, jako co? Jako řetězavý, zví... ja, ja, Vá, Vá, Vy aj ne ketnbrýke, já, ja, ketnbrýke, ja, co ti myslel, co ti myslel? No, přemýšlí a a důmají nikoho nic nenapadá, najednou ten jeden z těch rabínů sebral veškerou svou odvahu a povídá zázračnému rabinovi bunre co jsi to vlastně myslel tím, když si říkal, že život je jako řetězový most? Ndrbe pokrčil ramenama, podíval se na něj a povídal, vím já. Když jde o moudrost v židovské anekdotě, tak je dobře zajít si k ale pro chytrost, pohotovost nemusíme tak daleko. Stačí zastavit se u, u pana Roubička nebo u pana Kóna. Jako třeba nedávno potká pan Kon pana Roubička a povídá, poslouchaj, Roubiček, teď oni mi ani neřekli, že jejich etelka se vdala. no, co bych jim říkal, že naše etelka se vdala, když naše etelka se nevdala. No jak to, že nevdala? Teď zrovna jdu parkem a koho nevidím, jako jejich etelku sedí na lavičce jako i děťátko. No má čas, má mlíko, co by nekojila. Nejenom s dcerou může mít pan Roubiček trampoty. Syn mu dělá někdy taky velkou hlavu. A je z toho smutnej, takže pan Kon do něj musí na ulici šťouchnout. Aby ho probudil ze zadumání. No co peje roubičku? Co peje? Jsou plajte nebo co jsou? Ale plajte bych nebyl. Ale můj jediný syn může. Jen si to představí. Tak se vrátil se z rekreace a první, co mi povídá, že se asi jako budu zlobit, ale tedy jako on Mojše teda, že už nechce být žít, že chce být křesťan, no. Tohle mě muselo potkat. Co tomu říkají? No, co tomu říkám, no, no. že to je komický, že oni to říkají mně, to tomu říkám. Můj jediný syn, ne, Frajm, znají ho, ne? Přijel stater, až tě ani nevešel do bytu a už na chodbě volá. Papa, já už nechci být žít, já chci být křesťan. No proto říkám, že to je komický, že oni tohle říkají mě. No stáli proti sobě pan Kohn a pan Roubiček a, a byli smutní, no co měli dělat. A kdože pro jim poradí, až pak se jaksi ujednotili na tom, že jedině rabín, jedině rabín, tak šli za rabinem. Rabin je posadil a pozorně je vyslechl a když skončili, tak Hmm, tak pak mlčel. No tak co tomu říkáš, rebe? Ptali se. No. Co tomu říkám? No, že to je komický, že vy dva to říkáte mně, to tomu říkám. Můj jediný syn Izák se vrátil z Tel Avivu, ne? Študoval tam na rabína. Přijel tadyhle, se posadí a povídá, mám pro tebe, papá, dvě špatné zprávy. Za prvé, já už nechci být rabín. A za druhý, já už nechci být žid. A já chci být křesťan. No a proto teda říkám, že to je komický, že vy dva to říkáte mně. Joj, povídá pan Roubíček. Tedy tomuhle říkám neštěstí. Na co jsi dělal, rebe? Tá se kon. Co co, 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 jsem dělal? Sebral jsem se a šel jsem do templu, poklekl jsem a prosil jsem hospodina, aby se stoupila, no aby se mnou hovořil. A sestoupil? Hmm, sestoupil. A ty jsi mu to řekl? Mm, já jsem mu to řekl. No a co hospodin? No co hospodin, povídá. No to je komický, že ty tohle říkáš ausgerechnet mě. Ale já znám ještě jednoho pana Roubička a o tom bych vám rád vyprávěl. On totiž pracuje pro BIS, čili pro British Intelligence Service. Kdo čte špionážní detektivky, tak dobře ví, co to je. No, zavolali si pana Roubička na velitelství a pravili mu, e, pane Roubičku, a pověřujeme vás velice důležitým a důvěrným úkolem. Tady to je váš pas, samozřejmě falešný, a tady je vaše letenka do Říma. Přiletíte do Říma a na letišti vám malý chlapec prodá Corriere de la Sera. A v těch novinách naleznete nový falešný pas a letenku do Alexandrie. V Alexandrii na letišti zajdete do baru, objednáte si nahlas Pepsi colu, na češ krásná dívka upustí kabelku a odejde. Vy tu kabelku zvednete a naleznete v té kabelce nový falešný pas a letenku do Tokia. V Tokiu pro vás přijedou z hotelu Sakura. Kde budete bydlit tři dny? Třetího dne naleznete v koupelně pod ručníkem nový falešný pas a letenku do Tel Avivu. V Tel Avivu na letišti usednete do taxíka a pojedete rovnou na hlavní nádraží a tam se vmísíte do davu. A budete chodit hodinu po městě, až si budete zcela jist, že vás nikdo nesleduje. Zajdete do Mózes Gase číslo 13. V tom domě bydlí jistý pan Finkelstein. Spojte se s ním a vyřídíte mu, že fialky vadnou a opadávají. Že fialky vadnou a opadávají. Tím splníte svůj úkol a vrátíte se do Londýna. Budete si to pamatovat? No, pan Roubíšek měl. Fotografickou paměť. Podletěl do Říma, pak do Alexandrie, do Tokia a v Tokiu třetí den našel pod ručníkem nový pas a letenku a letěl do Tel Avivu. Všechno klapalo, jak mělo. Když v Tel Avivu zjistil, že není sledován, zašel do Mózesgase a našel dům číslo 13 a vešel dovnitř. Podíval se na jména nájemníku a zjistí, že v každém z devíti poschodí bydlí dva Finkelsteinové, tedy celkem osmnáct Finkelsteinů. Pan Roubiček však byl velice zručný tajný agent a řekl si, že začne v prvním poschodí. Zazvonil u dveří a vyšel pán. Můžu, prosím, mluvit s panem Finkelsteinem? Hmm, to jsem já. Já jsem vám přišel vyřídit, pane Finkelstein, že. Fialky vadnou a opadávají. No. No a? No nic víc, pane Finkelstein. Jenomže fialky vadnou a opadávají. Mm, fialky vadnou a opadávají, prosím, jich co já mám. Jo, tak. Fialky vadnou a opadávají, no to jste špatně zazvonil. To je Arnold Finkelstein, devátý poschodí nalevo. Jistý Nikolas Chauvin z Rochefortu, to byl muž, který se stal směšný svým demonstrativním a přehnaným vlastenstvím. A právě po něm se říká rvavým a hloupým a nafrněným vlastencům šovinisti. Anekdoty, které slouží k zesměšnění někoho, pro jeho národnost, původ, barvu, náboženství, to jsou anekdoty šovinistické. Ale anekdoty, které jsou založeny na komických vlastnostech určitého druhu lidí, určité národnosti, to nejsou vždycky anekdoty šovinistické. Ovšem, pokud je v nich laskavý humor. Pokud z nich ovšem nečiší zloba a nadřazená nadutost, které jsou typické vlastnosti šovinismu. Tak třeba Irové. Irové jsou známi svým bigotním katolicismem a svou neláskou k vládě. Hlavně tedy vládě angličanů. Slyšel jsem vyprávět, jak jeden Irčan se vylodil v Neworském přístavu a jen vkročil na pevnou půdu, přistoupil k prvnímu policajtovi, kterého potkala, povídá, máte tady vládu? Máme. Tak já jsem proti uznáte, že tohle není šovinistická anekdota. Právě tak jako ta, která se sněje irskému katolickému šovinismu a klidně by se mohla jmenovat dialektický výklad návštěvnosti vykřičených domů. Byl totiž jeden takový vykřičený dům, také se tomu říká hambinec nebo nevěstinec nebo hampýs, v jedné takové zapadlé New ulici, kde zrovna kladli plynové potrubí, A v hlubokém příkopu uprostřed ulice pracovali dva irové, jeden starší, jeden mladší, a vždycky, když se opřeli o lopaty, se tak jim koukali jenom hlavy. A jak tak stojí nepozorování, vidí, že po ulici jde rabín. Přejde kolem nevěstince, zpomalí, dělá by nic, pak se zase otočí a přejde znovu a zase jako by nic a nejednou šups a zmizí ve dveřích. Ten starší Ir se podívá na toho mladého a povídá, ha, tak tady máš židy, rabín, rabín, ženatej, má děti a ženu a podívej se, kam ho čertí ženou. Fuj, tajbl. Pokřižovali se a chtějí pokračovat v práci, ale za rohem se vynořil chodec. Evangelický pastor. A přejde nevěstinec, krokem pružným, trochu zpomalí, pak se vrátí už méně pružně, přejde znovu a hup a zmizí ve dveřích. Povídá ten mladý Jir tomu starému Jirovi. No a tady jsou ty protestanti, podívej se, pastor, ženatej, děti má doma, ženu a protestujou, furt protestujou a podívej se, kam, kam ho čert nese a odplivnou si a pokřižou se a chtějí si dát do práce, ale jo, pane, kdo to nepřichází jako velebníček, katolický farář s kolárkem na krku. A zase e, přejde kolem hambince, e, jako by nic, a pak se zastaví, otočí oči k nebi, e, kvůli počasí asi, a pak zase se vrátí a hups, šups, a zmizí za dveřmi. Starší Ir se podívá na mladšího Ira a mladší Ir se podívá na staršího Ira a dlouho nic neříkají, až najednou ten starší si povzdechne. Jo, jo, tam asi musí být někdo strašně nemocný. No, a dali se do práce. Abych vám řekl pravdu, tak mě dalo přemýšlení, kterou anekdotu bych vyprávěl jako poslední. Ale pak mě vysvětlo, že taková anekdota, která by byla poslední, taková není. Protože jedna anekdota vyvolává druhou a tak dál a tvoří obrovský kruh, který doufejme se neuzavře, dokud budeme mít smysl pro humor a dokud v nás zbyde alespoň špetka moudrosti tak už ne pro smích, jako spíš pro tu špetku moudrosti, příběh o jednom moc starým rabínovi, moc starým a moc moudrým rabínovi, který umíral a kolem něho stála rodina a prosili ho, aby než umře, aby jim nechal svoji moudrost tady, že ji budou potřebovat. Ale starý pán ležel na posteli bez hnutí, jako by je neslyšel. A prosili ho moc a přišli i starší obce židovské. Přemlouvali ho. Ale starý pán byl unavený a jako by je neposlouchal. Zapsáhli saně a honem a honem jeli pro jeho nejstaršího syna do Berouna, taky rabína. A kránu ho přivezli. Starý pán byl ještě živ. Jeho syn si klekl u jeho lože a povídá, papa, ty od nás odcházíš, ale neber všechno sebou. Řekni nám, řekni nám tu největší moudrost, tě, který jsi došel za celý svůj život. My budeme potřebovat. Starý pán otevřel oči, podíval se na svého syna a povídá, všechno je jinak. No a potom umřel.